A kdo vyhrál? Tak seš blbá. Co? Ahojky zlatíčka, ještě takhle před videjkem bych vám chtěla říct, že mám nový merch. Jsou to Robloxový trička modrý. Je to opět dělaný do mých barev, vlastně je to hlavně modrý. A je to Robloxový díky tomu, že tam jsou vlastně dvě moje postavičky, které jsme měli s mým merchem Mkem, kalhotky a vlastně teďka s tou Mikčou. Doufám, že se vám to líbí, že mě se to strašně líbí. A teďka si už užijte videjko, co je, a mějte krásný den. Cheater, hacker, report. Budu dávat join, že jo? Jo, počkej, já vytvorím hned. Počkej, ještě nevím. Ne, já mám dva viny. Já mám jeden, mně se to tam načetlo, divný, co? Já ani nevím, že jsem vyhrál. Prohrál za můj účet. No, protože to jsi nevyhrál ty, to hrála Maki za tebe, aby si vyhrál. Cože? Jo, samozřejmě, furt jsem hrála za tebe. Tak co, Mendo, může to vytvořit? Aha, už to vytvořil. Jo. Jseš tam? Jo. Jo. Super. A teďka už ne, žádný mody. Jo, nejsou tam mody. Dobře, ne jako minule, že jsme to pomalu nedohráli. No, jo, to bylo hrozně. Po půl hodině, tak asi nic. Tak už asi hrát nebudem. Jako na co budem čekat? No, na čtvrtého, gadžo. Proč to nemůžeme dát pro tři jenom? Nejde mi... Já už mi to jde, no. Tak, prej ne, akorát jsem tam psala, připojte se. A on že jo. Chudák. Prej, smula. Já chci... Dvojkus tam hodil, okej. Tak mi ukáž tu tvoji slovenčínu. Slovenčínu? Tady máš. Ty jedna čeština. Hraj, savitare. Já? Ty hraješ, Maki. Aha. Tak já nemůžu hrát, sakra. Tak hraj, savitar. Stojíš. Co ty stojíš? Tady máš toto. Máš toto. Ej. Fight. Toto. Hej! Nic. Bum. Čtyři. Peru. Bum. Nemám. Bum. Bác. Otočit. Hej. Bim. Smula. Bum. Bum. Čekala jsem, že bude mít nějakou reakci a ono nic. Hej. Hej, ty už pada. Máš uno. Máš Urňa. Říct uno a já ti mám říct stop uno. A bum. Počkej, nemám. Bum. Jo, ty hraješ. Nemůžu nic hrát. Ale že tady není plus 4. Je, ale nevím kde. No, že jsme ji ještě neměli, víš? A nebo... BOOM! Hej. Chod, taky cheatuješ. Jo. Jo, já že cheatuju? Jo. Jo. Víte jak něco, jako... něco s těma... Trochu cheatují. Modu, ale... Dobře, tak no. Jo, tam je tenhle Edsuzu. Ten s náma hrál, ne? Nebo nehrál? To je Ed vrubou brácha. Aha. A proč mají oba dva Ed? Protože jsou Edové, oba dva. No, jsou Edové. Jako, oni nejsou Egové, ale Edové. Savitar, hraj. Co? A páči, co? Mhm. Ty slovenčíno, ty budeš trpět. Slovenčíno. Ty čeština jedna. Ty budeš trpět. Asi ne, když hraješ na mě. No, panda. Tak budeš trpět, ty Maki. Zatím ne. Nemůžu nic hrát. Musíš mít blbou žlutou. Oh, tady se dá přebíjet? Tato čeština napravo bude trpět. Čeština napravo. Právě jsem si musela představit, kdo je napravo. No. Umě myslím napravo. No vždyť jo. Ty hrát nebudeš. Hej. Tady máš nulu. A chci čtyřku. Tak jo, tak tady, ale dostaneš čtyřky, no tady no. Kdyby Vendel povedal, tady máš nulu, ty nulo. Dáme si třeba modrou. Okej, okay, mám.
ty vole. Jo. Nemáš co? Aha, tady chce někdo dostat dvojku. Ne, ho do kolu. To teďka nevím, dobrý. Zmeníme. Jak to zmínil zase na sebe, že jo? Ne. Já mám zelenou, ale Vašku, ty máš fakt plus dva. Ne. Já jsem kecal. Aha. Těžký, já nemáš. No. Já chci Uno. Nemám. Ahoj, Jendo. Kdy budu hrát kurňa už? Nevím, nemám. Nikdy. Ty ti čeština. Už ani neřekne. No. Slovenčína. Jsi Čína. Uno. Čína. Číňan Savitar. To je Savík. Dávný je Savík. Že jo, Savíku. Ale zapomněl nějaký brouk. Savík. Ne, prostě já nejsem Savík. Jsi Savík. Nejsem Savík. Co bylo to druhý? Savko. Něco to bylo. Ne? Savko, ano. Nejsem Savko. Savitar je Savko a Savík. Nie, jsem Savitar. Je. Savko a Savík. Markéta. Maruš. Maška. Jsi Savík. A kdo vyhrál? Uhu. Tak seš blbá. Co? To bylo dost hnusný. Já měl poslední dvě karty a ty byly čtyřky do hajzlu. Jsi to nechával nakonec. Myslíš si jako, že by ti čtyřka přinesla štěstí? Jo. Já jsem chtěl jít proti Savitarovi, že jo? OK. A Savitare, dáš to? Jo, vždyť tady máte kurník. Jaká? Krása. Teraz se zničím, ty čeština. A jinak... počkej, až to tam bude. Chvilku potrvá. Kolik jsi to tam zase naházel? Děláš si srandu. 15 na 100, protože to je maximum, že jo? Jo. Jo, to je maximum. Ježišmarja. Dobře. Ty vole, ok, reverse. Tak jako teďka nevím, jestli si to mám šetřit, nebo... Ne, hraj. A to je reakce na to, že Makina vyhrála. No ty vole, to je table, dal. A jinak hrajem dal. OK, no. Nemůžete být hned vedle sebe? On to astakoval. Ne. Ježiš, já jsem zapomněla, že tady to jde vlastně. No, to na prd. On to nastakoval. On no, třeba ještě nastakuje. Ne, ne, nastak. Ojoj. O ne. Stakuje se to. O ne. Vendali. To je chudák. Ty vodo. To bych nechtěla. Ale úplně vidím, že za chvilku budu mít. Sakra. O ne. Já se stakujeme. Já tak nie. Ne. Ty vodo, tohle zase neskončí. Co tam je modrá, to nemám. Stali jsme moc plus to, 4 na začátek, no. To víš, dej Savitarovi možnost, aby vytvořil hru a takhle to dopadne. A aspoň se nenudíme. Jo? Tak, no. Nebudem se nudit. A nemám. Tak co s těma mám dělat? Nechat si je, až to bude hrát na druhou stranu přece. Ne, děkuji. Hrát nebudeš? Dobře. Ale zatím mám nejmíň karet. To uvidíš, za chvilku nebudeš. Dobře. Vidíš, už nemáš. Ty on si to prohodil. No, to prohodil. Vlastně, kterým se prohazuje? Sedmičkou, ne? Ne, tím otáčivým. Ty jsi jak srandu? No, já budu hrát normálně. Aspoň jsem se zbavil trošku karet. Takže stakovat. A co dělá sedmička? Já jsem si s tebou Ne, to byla kravina, si s tebou prohazovat karty! Víď, zvlášť, když tady máš dvě čtyřky, že? Aha.
Takže sedmička to je jako klasický Uno, ok, už. Jo. Aha, Makina má. O, tak mu to dáme taky. Ne. Ty mi to plácáš. Přesně tak. A další? Ty mi to plácáš. Jenec si taky nabere kartičky nějaký, ty jo. Mě to jediný může dát ten ECZ. Ne. A je, je. No prčic. Že nemáš. Dobrý. Dobrý. Plus dvojka. Jo, plus dvojka. Tady je to do prčic. A nic. Jo. Bože můj. Jako nevím, jestli se tohleto vůbec bavíme. A myslím si, no, že spíš ne. To teď to furt reversujeme. Stop it. A dva. A dva. Ne, Maki. Ne, prostě nehraješ. Stop it. Ale. Nehraješ. Já mám tu sedmičku. Já to... Máš málo karet, takže nehraješ. Ne, Vendali má málo. No to jo, ale na něj nehraju. Já jich mám až dost. Máš jich málo. Ne, trep. Tý čeština. Čína zase? Děkuju. Máš pan dobrý karty? No, nevím. Takový na prd. Nic moc. Normální. Okej. Okay. Sakra, já nemám žádnou plus dvoj... O ne, snad někdo nedá to tak. To by bylo špatný. To by bylo celkem dobrý. Ne. Mně by se to líbilo. No. No mně by se vyměnil. Taky líbilo, no. Tak, no, pak by se si vyměnil s Vendelem zase. No. Jo, takže jasný. Pak klasický Uno. Já své karty, dík. Klasický Uno. Nula přihazuje všechny, sedmička s kým chceš. Jo. Okay. Okay, takže zjišťujem to až na konci hry. Jo, no. Pojďte se tady zase přihazovat. Jo. Porník čopa. Mění barvu. Která barva nějakou? To bude? Zelená. Ko? Jo, to je zelená. Nemám. A Vende má málo karet. Mám jich hodně. Mám jich až moc. Málo. Mám málo. Makino. Lalalala. Ježba, co to máš za karty, ty vogo? Veď. Jako vážně, sbíráš jenom dvě barvy? Tak mám jít od každý jednu? Jo. Pro všechny případy. Je, tak vítejte zpět. Jo, vítejte zpět. Takové zmatečné, když to najednou hodíš tu nulu. Dobrý den. Savitare. Já s tebou už zítra nebudu hrát. Ne, na Vendelyho jsem to chtěl dať. Cože? Ne, na Vendelyho to nemůžu dát. To si ještě Koda. Nechám. Jaj. Jaký jiná barva? Tak hej, no. Ještě máš ty zelený, nezapomeň na ně. No právě. Já tak. A když tam hodím sedmičku, tak si musím s někým vybrat, co? To je zmetek prostě. Že jo? Děkuju. Hej, kluci. Asi jo. Nasel mu to tam, Makino. Proč? Hraju. Má nejmíň karet. Ne, oni. Nemá. Ty máš nejmíň karet. Nemám. Ježiši, no ona má čtyři, ale má tři. Ty máš taky čtyři. Jo, no, taky divný. Ale... Vážně. Děkuju. Furt mi tam dáváte ty karty, které chci, fakt. Děkuju, že jsi tam dal žlutou. To nemám.
To je dobře. Protože o materii, ale má tam... Má jich tam nějak hodně, co? No, co to je? No. Maki má taky 7 a má tam 3. Taky to trošku nechápu, jako to nějaký zvláštní. Co se děje? Nějaký bug. Jo. Matky, ty to vyhrajete, můžeš si i pak s tebou za... Čo? Okej. Okay. Haha! Prameň. Ona nám to Maki píše matky. Matky? Hele, já nevím, jestli jsem jako matky nebo matka. Maki. Ale to je celkem jako daleko od toho, jako nechci nic říkat, jo? Ale dobře. Si to přečtěte, co jsem tam napsal. Matky nevedeme, máme jenom šroub. A je tady lítá komár. Jo. S unokartou. Ale ozval se taky směr. No. Bum. Chod takovou. Trash. Já vím. Já nevím, co jsem tam měla za karty, sakra. On má jenom jednu kartu. A musí si to vymění si to se Savitarem. Ne, s Maki. Se mnou? Maki to je... No? Nie, Maki. Debil. Jo, Maki nemá. Nevím, co jsem to... Tak blbou barvu fakt nemám. Matky, můžu fotku. Ježišmarja. Matky, jo. Mat. Kdo je matky? Kolik máte šroubů? To je nula. Ještě něco, mám ještě něco v krámě, krom šroubku a matek, matičky nějaký malý, nemůžu hrát. Já Savitare, ukonči to kurňa už. Nič. Kurník. Mám i kleště. A klíče. I češtínu. Jsi žulacos. Tak rádo to vymenil. Já? Ne, Maki. Chci francouzský klíč, prosím. $50, prosím. Iba češtínsky. Jsi fakt bocas. No tak jsme tak blízko dohrát je teď tam. Nekonečně. Sakra! Už by to jako chtělo ale dohrát, jako co si budem. Já šroubovák, prosím. To je Vaško, co si to tam... Ne! Nemohl jsi tam nechat tu 7? Maki má 3, ale má 5 za ro... Teraz má 5 alebo 3? Alebo 2? Mám 5. No, alebo tam vidím iba 2. Bo co v tom nejde vyznat? Maki děkuje. Já chci zpátky svoje karty. Je. No, půlnoci hráme Uno, no, to je normální. No vždyť jo. To je normálka, ne? Ale teďka nemáš žádnou. Komáre, zastav se, abych tě mohla zabít. No, on nemá žádnou, ale má zároveň. Fuck. Já vím, že má chci tady... hrát. Ha, možná jsem to zabila. Kurňa. Dohrajte to už někdo. Nemůžu. A nebo taky ne. To je tak zábavná hra, že musím dělat tohle. Jo, svým způsobem jsem to zabila, teďka jsem to víc zabila. Ale že ten tryskáš, že to jsi vstvolnou. Promiň, brouku. Znáš, že si měš robuxíku, tak vidět. Zabila jsem to ovladačem. Já zapomněl jsem, ty si děl... Nemohl jsi tam nechat tam tu kartu? Ne. No. No, on má 4, ale má 2 iba. Předtím neměl žádnou. A Vašek má 2, ale má 3.
a Maki Mart taky... Já to dvě. Chci hrát. Vždyť to hráme. Oj. Nie, chod tohle. Nie. Jo. Ale. Protože chceme takto hrať. Fajn, budeme... Budeme hrať takto. Ne, do prčic. Dobre, dali mu. Ale co, já jsem nic neslyšel. Hej. A zase to už vrací, protože balíček se obrátil. No, už jsme bylo blízko do hratí a zrazu plus 4, plus 4, plus 4. Já si myslím, že ten balíček se obrátil asi už 5krát, jo, jen pro info. Jo, jsem si nevšiml. Ty vole, jediná farba, kterou nemám. Žlutou? Ban. Hej. Magie, vrať mu to. Nemám. Tak blbou barvu taky nemám. Ne. Vendoli. No. Ty. Ježíš, nemáš tam lepší barvu? Ne. Ne. Jo. Dejte mi tu sedmičku, kurní. Ej! Cheater, hacker, report. A už se nehraju.